Všechno to začalo tedy hned gólem na 1-0 v přeslovce. Poruby se trefil mezi kruhy Petr Obdržálek. Bylo to 1-0 pro Porubu. Následoval hned druhý gól. Zanedlouho na to se prosadil po skrumáži před málkem kapitán Poruby Jiří Zdeněk, 2-0. Pak ujížděl sám na domácí branku Dolejše Tomáš Šmerha, ale neprosadil se. Ovšem nemuselo to Slávy až tak mrzet. Zakrátko na to totiž po chybě v porubské obraně dokázal skórovat Aleš Furch. Bylo to tak 1-2 a zápletka byla na světě. Jenže na konci první části opět přeslovku využil Patrik Husák a vrátil Porubě dvoubrankové vedení. To už se dostáváme do druhé části a šance Petra Obdržálka. Málek byl na místě. Druhá třetina toho obecně moc nepřinesla. Tohle byla střela od modré Patrika Husáka. Na druhé straně pálil rovněž velmi solidně Tomáš Šmerha, ale Dolejš nepřipustil nějaké komplikace. A na druhé straně komplikace nepřipustil ani Málek po teči Jiřího Zdeňka. Kdo čekal ve třetí třetině nějaký nápor hostů, tak musel být zklamaný. Byla to totiž Poruba, která nadále útočila a snažila se. Tohle byla fantastická přihrávka Sikory na Křeše. A posléze už přišel gól, kdy po práci nejez chleba z otočky dával gól na 4-1 Tomáš Jáchym. Bylo tak rozhodnuto, ještě poslední šanci měl Tomáš Křeš, ale...